radši volí zahrabe. A tam se všichni vytřídali. Hádej, kde byl. Na tomu lezor. Kde? To je sadomaso, tohle už jo. Tak další odvážlivé. Další pán na holení. Co to říkáš, Šiva? Je to výzva. To nám to hodně lákavé, jo. Asi to budu muset jít do výuky vzdát. Sandra na ten kámla. Já mám to projít řekovi. Pojď. Pepčo, dej si. Jo, to slíznu, hejte. Takovou dobrotu jsme tam. Radek přemýšlí, jestli spapá. Ano, hlavní roli. Hlavní roli Radek Radek. a ve vedlejší roli Párek. Robert. Robert. Ne, to je Párek. Stačila moje ruka. Našel. Já bych doporučil zakoupil si páreček a zapít do každý večer. No, to je paráda to. Radku, pojď, nemoc slabej. Pojď. Bez ruky. Ty ušiska, to krčísku. Ale Čísko. Pájo? Už Mexiko. Děláte srandu, jsme tak vysunuli na